Dnešní název challenge je opravdu jednoznačný a stručný. Pouze pro detektivy. Dámy a pánové, tady vítám, vítejte u dalšího videa z Fazmofobie a dneska budeme řešit třikrát ducha, který nám nedá ani jeden jediný důkaz. A tak moje pochopitelně nejjednodušší strategie bude smačtyk a doufat, že na to přijdeme hned při prvním útoku. A přišel taky nový update, který nám upravil grafiku a taky trošku můžete si všimnout toho, že je mnohem líp vidět ve tmě, což upřímně dává větší smysl než doteď, jo? Jakoby, možná je tu vidět až moc, ale jako smysl to dává, jo? Já si myslím, že v téhle hře byla doteď moc velká tma na to, aby to bylo realistický. A to bylo fakt hodně rychlý. Jo, dobrý, no. S tím, že ale hlavní změna je, že když jsem na světle, tak si moje čočky, moje oči, zvykají a pak když půjdu do té tmy, tak to bude větší tma a po chvíli si oči opět zvyknou a je tu větší světlo. Logický, prostě věc z reality. Teď bych se tím typoval, že to bude nějaký duch, který mu fakt hodně vadí světlo a pojistková skříň. Co ještě můžu tak hledat? Desku, ta by byla dost dobrá. Oh yeah. Oj, oj, oj. Už zase. Ony co? Já to chci pustit! Dobrý, tak to nezjistím, hold. Je to Thai! Asi. Já fakt rychle. Zas tak jistý si tím Thaiem nejsem. Duchu to může být víc, já bych řekl, že Thai je možná ještě rychlejší, ale... Tak jako vím, co to není, že jo, hodně duchů. Ten duch byl moc rychlej na normálního ducha. Dobrý, já si tady teď vykřížkuju duchy, který to nebudou. Thai mimik Huntu, no ale on jako v průběhu Huntu neměnil vůbec rychlost, takže zkusíme Thaie. Jako radši prostě se budu připojovat a odpojovat, protože já vím, že vám můžu ukázat svou profesionální stránku. A můžu třeba jako zapnout hru a říkat vám tady, jak, jako který duch co dělá a tak. Byl to nakonec ten Huntu, což byla druhá možnost. Můžu vám prostě to tady vykládat a tak, ale... Proč vám taky neukázat, jak to udělat rychlejš? Že já se s tím můžu srát. Ale nebude to vůbec edukativní. Teda jako bylo by, ale není lepší to prostě hlavně zvládnout rychle. Rychle získat $5,000. Jako nevím, co ho vedlo k takové aktivitě, proto jsem dal spíš Thaie. Ale je pravda, že Thai by na začátku hry byl asi opravdu rychlejší. Jdeme na to. Aha, to je přesně ono, jo. Nejlepší způsob, jak na ducha přijít. A máme to. Je to obake, pokud to není mimik. No, a tohle je zkrátka ten nejlepší způsob, pokud to teda není mimik, že jo. To, jako, kdybych nebyl fakt línej, tak prostě se tam zvednu a jdu se podívat, jo. Bude to obake, protože změnil svoji podobu. Neuvěřitelný. To je tak skvělý, tak geniální. A totéž znovu. A to... Here we go again. Aha, on hned věděl. Jako... Nevím. Jo. Ale typoval bych třeba dvojčata, protože mi přišel ten duch jemně pomalejší, než je normální rychlost ducha. Tohle to mér. Nikomu to může přijít neprofesionální, no ale tak... Co se dá dělat, jo? Já jsem s tím úplně v pohodě. Mě jde o to si hezky vydělat $5,000 s co nejmenším úsilím. Jako tenhle challenge je pochopitelně možný dát jakože 3 hry, 3 pokusy, 3krát to dáš. Jo, jasný, můžeš prostě tady běhat a jako uvažovat nad tím, co to asi bude. Není jednodušší prostě čekat na ten hunt. Uvidíme, co to je. Typoval bych Benji. Raichu? No na Raichu byl teda hodně pomalej. Tak. Další pokus. Revenant. Je to ref. Tak tohle je Revenant. Duch, který když vás nevidí je extrémně pomalej, ale jakmile vás zahlídne nebo zjistí kde jste. Ta rychlost je úplně jinde.
Tohle je přesně ono, vy byste prostě, proč bychom ten challenge hráli tímhle způsobem? Že bychom se snažili na něj přijít postupně, když jako v podstatě u něj stačí začít útok. A to je všechno. Život je hned hezčí. Člověk se může vzít, může tady machrovat, jak na to dokáže přijít, ale když to jde takhle. Dobrý, do třetice si s tím zkusím trošku víc vyhrát. Třeba, že najdu jeho místnost a tedy a tedy. Jo, je to tady. O, ten je hodnej. Ten je tak hodnej. Tvoje místnost není tady. Nebo tady? Jo, tady je tvoje místnost. Můžeme zkusit sůl. Na vrejta, že jo. Vrejta, vrejtíčka. Jo. Aha, už se stalo. Akorát nedupenu. Jelej, jelej! Ty vole, skurr***, foťák! No dobrý, shade to fakt není. Děláme obake test. Ale no tak, není to Jin. Jin neumí vypnout pojistky. Není to Mer, Mer neumí rozsvícet. Tak počkáme, si sfoukne tři svíčky a nezačne hunt. Nebo je chceš do místnosti, tak to je jedna. Ale no tak, zase, on je zase nechá svítit celou dobu. Dobrý, ještě jednou, pokud při dalším sfouknutí začne útok. Může to být Onryo. Ale pokud nezačne, víme, že to Onryo není. Nech ty dveře už. Leda, že by si s nima chtěl třísknout. To podporuju. A nic. Není to Onryo. Můžeme ještě zjistit Banshee. To je první. Ještě dvakrát a víme, že to není Banshee, protože Banshee má 33,3% šanci na to, že vám zakřičí do vašeho parabolik mikrofonu. To znamená, že když je to třikrát, tak je to 99,9%, takže pokud chcete řešit to 0,01%, jako, nebo 0,1%, pokud to chcete řešit, klidně můžete ještě zkusit, jestli má takovou smůlu, ale já nevím, kdyby to byla Banshee po třech pokusech, tak byste si měli zajít do loterie. Dělal bych to tak. Koupit si Rentiera, pak vyhrát. Koupit si ostrov La Isla Bonita. Jo, víme, že to není mimik. Mimíček by měl orbíček. Asi to nebude ani démon, hele. Další špinavou vodu. To je fakt hodnej. To je druhý. Já se půjdu podívat na sanity, jestli to náhodou není Moroj. Ne, Moroj to není. Potom, co vám zašeptá do tutoho, nebo potom, co vám otvoří do spirit boxu, ale nevím, jestli ještě něco je, tak vás prokleje, no, sanity vám začne klesat výrazně rychleji. A mě neklesla. Děkuju. Dobrý, není to benčí. No a už mi v podstatě zbývá jakoby jenom většina už jenom duchu, který jde poznat při útoku, no. Takže v podstatě teď jsem ve výhodnější situaci, že jako při útoku už můžu líp poznat, o co jde. Teď mě třeba zajímá, jestli je tvoje místnost pořád tady. Není. Kde pak je teď? Jseš tady. No dobrý, tak to je další důkaz. Goryo neumí měnit místnosti, takže... Tak jo, přineseme desku a jdeme zjistit, co je to za ducha. Zahrajeme si na schovku. Ty krávo, ten je rychlej. Revenant? Nebo Deogen? Revenant. Zase Revenant. Hezky. Dvakrát za sebou ref. A to je zase jako, teď v podstatě můžu litovat toho, co jsem předtím dělal, jo. Celých všech těch zkoušek. Mně stačilo jen přijít, dát útok a byl bych v klidu, jo, prostě. Takže tohle vám v podstatě říká, než dělat machry a se s tím, hele, prostě udělej to rychle. Potom, jako jasně, když si člověk zapne jako vyloženě jednu hru, že si chce hned dát jednu a úspěšnou, to je jiná. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se příště u dalšího. Doufám, že se vám líbil update ve Fasmofobii, mě určitě. Mějte se hezky a čus.